You take a sound, any sound, record it, and then change its nature by a multiplicity of operations. You record it at different speeds, you play it backwards, you add it to itself over and over again. You adjust filters, echoes, acoustic qualities, you combine segments of magnetic tape. By these means and many others, you can create sounds which no one has ever heard before. Kdo zná, ten ví. V tuhle chvíli, přátelé, se nacházíme tady. Naše údolí. Vydáme se po téhle cestě kolem srubu Aurelia. Sem. Tady se napojíme na oranžový kolečko. Vystoupáme podél lesa. A vystoupíme až na horu osudu. Jdeme, Frodo. Čísla nesedějí, ale řekl bych, že už tam skoro budeme. Tam je nahoře, aby měla být křižovatka s modrými kolečkama, kde nás napadla černá armáda společně s démonama. Mám z toho trauma doteď z tohohle místa a doufám, že se mi ho podaří zahnat. Tak jsme tady, ale tady se to stalo. Tady můžete vidět křižovatka těch dvou cest. Tady je jako malý Ivan svačím na mezi. Tady si takhle sedím v pohodičce pod stromečkem. Svačím si z ničeho nic. Tamhle, tady z toho lesíku vyběhly tři černí a jeden démon. A já jako malý dítě mě nenapadlo utíkat s lidma, ale utíkat do tábora, do bezpečí domova. Rozběhl jsem se po téhle cestě dolů. Samozřejmě tady nebyla žádná houština, nic. Vůbec nic tady nebylo, tady byl prostě čistý les. Po chvíli jsem se kouknul za sebe a zjistil jsem, že běžím sám. Začal jsem volat pomoc, začal jsem na mami. Že tady byl vedoucí jménem Fotr, přezdívaný Fotr, ten na mě zakřičel: Ivane, poběž sem! Já bitými kroky, v tu dobu mi bylo asi 6 let, měl jsem pocit, že jsem dělal 3 kroky a byl jsem tady. Že to trvalo vteřinu. Nevím, jak to bylo ve skutečnosti, byl jsem plný adrenalinu, ale klepal jsem se ještě 2 dny a cítím to trauma tady, z tohohle místa. A myslím si, že se toho mohl zbavit, ale ten štěkot psa tomu vůbec nepomáhá.
Jenom jsem vám chtěl říct, že tamhle, přesně, tady, někde, tady, jo, je místo přepadu. Všichni víte, co to znamená. Prostě tady odsaď si vezu, tady z tohohle místa já mám největší trauma a myslím si, že všichni, co tam byli a byli tady poprvé, tak mají trauma úplně stejný. Nás přepad Calvera se svýma banditama. Pojď, Gimli, už nejsou daleko. Já už jdu, Hagridě. Kadíš? Jo. Aha. Máda. Máda. Mala, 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 mala.